Čau lidičky, já vás dneska vítám u dalšího pokračování, tentokrát myslím 7. a budeme pokračovat v pokračování hledání doktora. Minule jsme skončili zde, zlikvidoval jsem tu zavšivenou věž a nějaký ty emzáci, jo. A takže tenhle nám přežil, nějaký fail tam myslím taky byl, ale to vůbec nevadí. Všechno mám nastavený naplno, i když to tak nevypadá, trošku je to zubatý, ale je to starší hra, tak to musíme pochopit. Ečkem si vezmeme granát, sebereme střelivo, ať nějaký máme, protože vlastně já skoro nic nemám. Tak. F5-kou, abych viděl 34 metrů, takže půjdem tudy. A jestli uslyšíte nějakou jako čukání klávesnice nebo vrzání lehce stolu. Barnes, the campus is up ahead. It looks clear. Carter, watch out. Multiple hostiles incoming. Někdo proletěl. Nezaplatil nájem. A je. Tak to jsem nečekal. A jinak prostě nevím, co tady se bude odehrávat, jak to půjde a jak to vlastně bude. Get behind something. Do prčic, ty. Takže. Take it out. Take a game. Tak, jsme měli a já zkusím na něj zaútočit. On se nejspíš bude healovat, že jo? Ečkem se hází nebo... Ježišmarja. Shiftem schovej se, vole. No moc to není účinný. Jo, počkej, hned tě vyhýluju. Tebe si zvednu. Budem sem se přesunout. Tak, doprčit, co to bude fail. Dělej, vstávej. Musíme odsaď. Viva Las Vegas. Je to šmejt. Až padne, tak padne. Jo, takže... Počkat. Ne. Tebe musíme zlikvidovat. Ježiš, on zase zhebne a já ho nemůžu uzdravit. Co si neudělám sám, to nemám, že jo? Ježiš, neříkej, že zase ležíš. Jej. A granát ještě do toho. Tak pojď. Dělej, postav ho. Teď tady jede nějaký traktor, či co? Nebudeme se s tím moc štvát. Tady by to neobtížený. Se schovej sem. Kde jsou nějaký... Au! Kde jste? Já tamhle. Mám něco lepšího. Tak ho zvednem, kde je. A tebe dohýluju. Dělej. Další dole, dole je další dole. Přeskupit, kámo. Musíme sem. Pojď vedle mě. Je to blbý, musím se k ním dostat ještě blíž. Snad to vykrém a bude to dobrý. Ještě kousek, koši. Možná trošku se to laguje, ale ne, mě to nepřipadne. Tak jako co byste chtěli, že jo? Tady nemáš dobrou pozici. Jsem. Kde pak je? Tamhle. Víš co? Pryč, kámo, pryč. No, to vyšlo dobře. Jdeme si pro něj. Žádný zdržování. Any more surprises, Barnes? None that I can see. You're clear to enter the building. Dr. Weir's office should be inside. I start looking for him there.
malej střih, ale to nevadí. Go on. Moving out. I'm here. Drakeu. Dej myš vejku. Snad už dneska v tomhle díle najdu toho doktora, protože on je velice důležitý. Just keep looking for Weir. Kam byla velká party. Pane, prosím vás, kde jsou tady toalety? Haló, pane. Neví to. No, tady máme zase náboje. A taky jsme minule zachránili, dá se říci, nebo jsem zachránil přesněji, abych byl přesný. A tohle bude doktor. Dr. Weir? No, I'm Lawrence Bailey. I work with Dr. Weir. Kde je doktor? No, to mě fakt zajímá. We need to find Dr. Weir. He's in danger. Well, that's what I've been trying to tell Alan, Dr. Weir. But he won't listen. He's been in the observatory ever since the attack. No a proč je v observatoři? What the hell is Weir doing in the observatory? Does he want a better look before getting himself killed? There's a lab below the observatory. It's where we've been doing his research. We were close to a breakthrough before, well, all of this. I hate to break it to you, but we don't have time to wait. I know. I thought if I collected his research notes, maybe he could be convinced. A na čem to tam pracuje? What's so important that he'll risk his life to test it? My theory, or rather, our theory, posits that it is possible to bridge two points in space, allowing the transfer of, well, anything. So you think that's how the Outsiders came here? Obviously, but more than that, the Doctor and I think that it could be the key to reaching wherever the Outsiders came from. Jak jste to přežili, no? Je na čase najít doktora Hirna. Head back out the way we came in. The street's clear. We could try to evac you when we pull out. I'd prefer to meet you at the observatory lab. I can stay out of sight, so let me go first. You're going to attract a lot of attention. Jo, ty půjdeš bez zbraně. I'll be fine. Bude v pořádku, Barnes, we found Weir's assistant. He says the doctor's holed up in a lab under the observatory. That's across the campus from you. Head out the back and you've got a straight shot. Good. No telling how long Weir's gonna last out there. No, takže buď umře doktor, anebo neumře. Looks like notes and lectures on broadcast encryption. Transmission patterns. Electromagnetic things. Me too. But apparently not to Dr. Weir. That's why we need him. Yeah. Takže tohle je nejspíš ten doktor napravo. A tenhle to bude tam ten, co tady asi, nebo to bude tenhle. Uvidíme. Naši dva nejlepší vědci. Mistr a učeník. Dobrý, jdeme, ať to stihnem. Uch, jak dlouho. To je dobrý s tím hasákem. Ano, já vím. Tak jo, už dokecal záznam, tak můžeme pokračovat dál. A co tady bude, mělo by tady být docela do semzáku. Taky. Sejdi se s Vernem. Takže do observatoře. Boys in the lab want to get their hands on that. I'm gonna see if I can secure it. Be careful, Carter. Máme novou hračku. Velmi účinná zbraň na kratší vzdálenost. Něco jako brokovnice, bych řekl. Vystřeluje laser jako brokovnice. No vidíte. A tam jsem se ještě před chvíli nedostal a říkám, že to je něco jako brokovnice. A jo. OK. Tohle si přebiju. Okay, to dělá jenom puf. Ne, dobrý. Tak, pojď za mnou. Find your point. There's the observatory.
Now, how to get there? Já bych řekl, že tady něco bude. No, musíme se tam dostat potichu, pokud možno. Aby jsme ji nevyplašili, bylo by to dobrý jako stealth akce. Eje, tam to nejde. Tam budeš krytej. Těš je to radši tam. Ukazuješ na špatnou stranu. No dobrá. Jo. Takže koho bychom tak z... Počkej. Attack! Targeting! No tak. How about some healing? Ježišmarja, ty vole. Já si vezmu tu novou hračku, snad to bude dobrý. Už zase ležíš. No, a je to. Prvního faila bychom měli. Takže, načistat poslední, OK. Doufám, že budeme aspoň tady. Žádný granáty nemám, ty vole, to je v prdeli. Mohl jsem si nechat spíš tu. There's the observatory. Now, how to get there? Takže jo. Budeš tady, tady budeš nejspíš bezpečí, kámo. Ready. Čtyřiáštyřicet poškození. A vezmeme si tohle. No moc účinný to zrovna není. Jo. Použijeme lékárnu? Ještě ne. Jo. Tak. Do prdele! Pojď zpátky, ty vole. Ty sráč, ty vole, moc. Já to nedám zase. Dělej. No ta věž to dělá, že jo? Schovej se. Pojď sem. Už zase leží. Všechno, abych si dělal sám. No. To je v prdeli. Použiju léčení, ano. Nevím, pro tu hračku se asi vrátím později. Ale když ji nevezmu, tak o ní přijdu. No. Můžu se schovat tady za lavičku. Jich tady moc a hlavně to ničí ta věž. Takže, ty. Proukace, pohyb. Take it down. On your target. Já se zkusím zaměřit na tu věž, protože jinak nevím. Ježíš, tech tam je. Co tady máš? Hele, můžu upgradeovat. Je ta věž. Jmenovej cíl. Do prdele! Počkej, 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 kámo. Keep the pressure on him. Alley-oop! No tak dělej. Ještě kousek. On to zase nepřežije kvůli ty věži. Já nemám granáty, to je právě to, dělej. Tak, se rychle přesunu. Snad teda. Já nemám nic. Počkej, koho bychom tak zkusili vyndat? Třeba tebe? 33, no je to lepší než nic. To je šmejt. Tak, to by šlo. Dělej, přebyto.
Smej po mě hodit zase granát, dělej, přebíjej. Došla mi munice, to si děláš prdel. No, ale dobře lítá. Jo, můžu ho vyhýlovat, super. Zvednem si tohohle kripla. Tak pojď. Přebi to už. Super. Tak. Tak jsme to na potřetí přežili. Vlčkem. Jo, upgradeujem. Super, koupit. Co jsme si to koupili? Repel nearby enemies, knocking them away and disorienting them. Damage is low, but it can keep foes at bay or push them into a trap. To si pak můžeme vlastně vyzkoušet. Dobrý. Tak. Můžeme pokračovat dál. Pojď. Use that cover. Let's stay together here. Co to bylo? Co je to bylo? Jo. Výbušný barel. Počkat, tak já si ještě skočím, než půjdem dál. Ale jdi. Tady jsou náboje. Aha. Tak si skočím pro tu bouchačku, protože tady v téhle nemám nic. A samozřejmě, že to bude prča z toho důvodu. Jo, je tady. Že já si vezmu tohle a nakonec tam bude na to budou náboje. Ale nenašel jsem, abych si mohl jakože vyměnit věci. Pojď, dělej. Come on back, gentlemen. Páni a dámy, pojďte za mnou. Tady je. No jasně. Hele, paní... Ty vole, co to? Jo, to bouchla tam jina, nebo co? Tady mám všeho dost. Aha. Nevypadá, že by byl zdravý. Let's stay together here. Koupejte. Počkej. Sebereme náboje. Mám maximum, jo. Takže jo. Mám toho dost. Okej. To je škoda. Tady jsou taky nějaký náboje. Taky. Naprd. Tak jo. Uvidíme, co zas bude tady. A hra se nám uložila. Tak co pak? Ježišmarja. Už bychom mohli najít, nebo já bych mohl najít toho doktora, co je to za novinu. Ty vole, si děláš prdel. Tak tohle jako jen tak nezničím. Jste za inzáka. Si děláš prču. No, fajn. Jo, jasně. Takže výbušný barely. Pojď. Oh, to nebude moc dobrý. Dělej, přebíjej. Dá se to zdvihnout? Asi ne. Jo? Částečně jo, dělej, přebij to. Tak jo. Tyhle, za náma půjde. Tak tohle nerozbiju ani za zlatý prase. Pojď pryč. Musíme se přemístit. Ty vole, říkám přemísti se. No, dělej, zdrav mě. To je moje blbost, že jsem nešel dřív. No, tak utíkej. Ježišmarja. Počkej, já nemám léčení. No, tak tohle asi nedopadne dobře, no. Sekpot. Jackpot, no, dobrý. Ubraňte se, když nemáte zbraně, že jo? Jak bože. Bych ho mohl aspoň obejít. Aha. Takže... Hoši. Co ty to máš? Give it a push. Get back. Nevím. Neúčinný to je, ty vole. Počkej, já ho můžu zbrzdit jenom. Lifting.
Attack! Copy! Targeting! Jo, ještě zdraví. Keep the pressure on him! Ah, trochu to funguje, ale není to ono. Dělej, už to přepij. Já tě nemůžu teď vylečit, kámo. Vypadni! Sektoid, sekproid, vole. Tak. Máme nějaký ještě pohyb? No, já nevím. Nemáme nic, ty vole. Nebo nemám nic. Jo, a teď si musím doběhnout jakože pro náboje. Dělej. Do čeho tam mám střílet? Hele, asi do hlavy. Ježišmarja. Pojď. No, super. Už teď do toho granáty. Ježišmarja. Utíkej, utíkej. Seber to, dělej. Skrej se, ty. Ty vole, no tak si děláš srandu. Nemůžu se léčit. Zachraň mě. Do prděle, ty vole, to je taky na hovno. Dělej. Zdravo, já už bych to rád jakože udělal. Au. Nemám. Jo, do něj musím střílet nejspíš. Jo, a kde, vole? Take it out, this one's mine. No, a běž dolů, šmejde. Super. Už zás? Tak jo, teď dostanete čočku, smradí. Tak, další dole. Pojďte ven. Dělej. Co jsi říkal, že chceš domů? Máš smůlu? Oh, to bolelo. Space. Jo, no, dobrý. Já chtěl tohle. Ještě tě vylečím. Healing engaged. Jaké je to? Doufám, že tady nebude další sračka. Teď se to zastavilo, protože se hra ukládala. Okay. Oh, granáty. No. Tohle asi nebude moc dobrý. Já nechci tu brokovnici, chtěl jenom náboje. Všechno přebijem a tam, že to máme jít. Počkej, tady něco ještě ukazovalo. No, jestli ještě zkusím vzít na tohle smradu. No, takže pár failů bylo, ale to nevadí, s ním se dalo počítat, když to hraju na těžkou obtížnost. Samozřejmě trošku jsme se zbrzdili, vlastně omlouvám se za to, ale s tím se musí počítat. Tak, pojď mě následovat. No taky nebude sranda, kde už je ta observatoř, ty? No. Schovej tady třeba. Já to jdu očíhnout. Nelíbí se mi to, vůbec se mi to nelíbí. Tady ty dveře nejsou funkční tady. To bude asi hvězdár na tohle nebude. To smrdí. Come on back, gentlemen. Yeah, I'm here. Tak pojď, pojď, pojď. Jaký moc klid tady.
Teď si můžeme vybrat na řadičko. Super. Schéma batohu, super. Máme batůžek. Všechny zbraně udělají více poškození s pomocí při... Jo, jasně. Tak jo. Tak. Ve družstvo má přístup k novému vybavení, OK. A upravit agenta. A dáme mu batůžek. Kde pak je standardní batoh? Vybavení. Nový batoh. Tak, vyberem. OK, zpět. Nemáš tam něco jiného? Takže Carterovi dáme taky. Jo. Bude nejspíš i více místa a poškození. Tak, super. Zavřít. No. Tak, už se to uložilo. Kde seš? Jo, ty tady stojíš, aha. Tak jo. Teď budou dostávat větší šlupky. Ježiš, hra se ukládá moc často. Kolik je? 17.37. A kde je ten pitomej doktor? A ta observatoř. That to me is everywhere. Already want this happening to the whole country. Then fight. Ready. They're near. Aha. Jejej. Dostaneš si tam potichu? Ne. No moc dobře to tady nevypadá teda. Tě zkusím dostat až tam, ale. F-ko. In position. No prčic. Na co F-ko? Ježíš, tak se schovej, ty vole. Schovej se, no. Ty vogo. Tak. Víš, na co by se kámo mohl taky zaměřit? Na tu věž. Prdlou. Já si mezi tím vezmu někoho tady z těch kryků. Granát. Jo, to ses dobře schoval, jo. OK. Sakra, ty vole. Jdi tam na někde. Jo. 10 expů. Teď dostávám vám i víc expů. Dělej už to v řeby. 7, 6, no. Musím to přežít, jinak je to pěkně v prdeli. No. Nemám, chápeš to? Koho bysme tak zvedli? Jde zvednout věž? Ne. Up and away! Jo, teď mi zrovna dojdou náboje. No tak, do prčic. Help. I need a hand here. Hang in there. Safety off. Here they come. Dělej. I'll get you fixed up. No. Ready for round two, Commander? Thanks, I needed that. Ježíš, von. Tak tohle je docela jakože nabušený. Když se to tak vezme. Tak, tohle bysme měli. A já ho nemůžu zvednout. Co bys tak mohl střílet? Koho tají toho sejmeš? Já tam bych si vzal. Okej. Okay. Jo, tady je ta zasraná mina. Ježišmarja, jak si aspoň krejne. No, dobrá. Ne! Tady. No tak, pojď. Se musím ještě přemístit sem. Tohle je to sráč.
Ten sem dobíhá a já si budu muset vzít asi tohohle. Jo. Nebo zkusíme tady toho. Tak. Ten tam taky pobíhá pěkně stupidně. Víš co? Pojď sem. Už musíme to trochu do prdele urychlit. Jo, dobrý. Taky fajn. Jestli kvůli tobě zhebnu. No, tak vylez. Tak, máš to, šmejde. Já si jdu pro tebe. No tak. Oživ mě. Oni jsou tady dva, no dělej, já ti pak pomůžu. Stáhnout se musíme. Tak, teď už ti to nedaruju. Kde máš hlavu? Tam pobíhá šašek. Nemám. Já vím, že to je týmová spoluhra, ale už zase lehnu. Ne, už jsem to skoro měl. K sakru. Ježišmarja, teď zase s tímhle šmejdem. Dobrá, no. Počkej, ale abych si fakt mohl vzít něco jiného. Tohle. No. Takže, Carter. Upravíme si vybavení. Ten samopál. Vezmeme si jiný. Brokovnice, ostřelovací puška, dobrá, ta se teď nejspíš vyhodí. A je taky účinnější, že jo. Budeme si muset... zkusíme ti dát taky ostřelovačku, jestli ji můžeš mít. Ne, nemůžeš. To je v prčicích, nevadí. Tak, ulož to. A jdeme na to. Už víme, co se tady bude odehrávat zhruba. Tak, na co je ten spinální, co myslím? Užitečné věci. Jo, ono se za to dá schovat. To tímhle se zgenuje, jo. Schovej se. Ty neodhalej. Ne, to jsem nechtěl. Jeden down. No, tímhle to asi moc dobře nepůjde. Budeme si muset hold, budu se muset držet na povzdání. To je docela účinná brokovnice, jo. Je tam jeden. Ty vole, já ho minu. No, teď mi taky dojdou náboje. Dobrý. Hele, co ty tady chceš? Tak. Já se nebudu moc přemýšťovat, protože... to nebylo moc dobrý. Že jak to, že nemáš zdraví? Viva Las Vegas. Schovej se. Jsem si měl vzít hned tu brokovnici a snipku. 11 nábojů, musí to stačit na to věž, pak už to bude jahoda. No, zkusíme, jestli tam... zacíliš. Počkat. Já si vyzvednu tady toho. No, to se moc nepovedlo.
Dělej. Dobrá. Došla mi munice, to je perfektní. A já musím stejně blíž. Hele, hoši. Víte, co vám... Tak. Ježišmarja. Zacíl na tohle. Focus on that target. In my sight. Prčic. We've almost got it. Keep the pressure on him. Jo, oni se healujou navzájem, svině. No tak. Take it down. It's mine. Can't take much more. Já nemám čím. Můžu to jakoby vyzdvihnout, abych... Ano, nemůžu. Ne, jsem nechtěl. Ježišmarja, potřebuji zbraně. No, tak hele, stahujeme se, kámo. Pojď! Dělej! Pojď! Musíme si probouchačky. Aha, nám to nepůjde, dělej. No, to bude taky dobrý. Ježišmarja. To je teda. Dělej. No, jeden dole. Teď ti označíme novej cíl. A jsem bez nábojů. Že jo. No, nemám munici. Super. Tak to je na tobě, kámo. Space. Že on ho pořád healuje. No, to bychom se mohli uzdravit, máš pravdu. A já si tam musím rychle běhnout pro náboje, snad to vyjde. Dělej, zales. Já vím, že je to srabárna. Kde seš? Tak. Ježišmarja. Take it down. This one's mine. Dement shield. Dement shield. Tě zvihnu, ať máš větší šanci. Je vedle. A jsem bez munice. Ach, bože. Nej další munice. Come on. Back on you. Tam stojíš jak pitomec. Ne. Ty vole, tak se schovej. No. Já nemám co dělat, ty vole, jako. No. Hold. Mám akorát granáty. No. Bouchni. Tak. Ježišmarja, granát. No dobrý no. Medic, vole. Taky to takhle jde. Ježišmarja, to je kokot. Kvůli tobě zase chcípnu, že jo? Dělej. Up and away. Go, moving. A budeš po něm střílet, chápeš? Focus on that target. This one's mine. I'm in position. Dělej. Já se zkusím někde najít nějaký ty náboje. Jej. Takže počkat, Géčko. Že sere.
Tak co tam děláš, vole? To se nemůžu vzdálit, pojď sem, ne? Ježišmarja. Hele, otroup. No, schovej se, vole. O, paráda. Teda aspoň doufám. Tak, teď už si s váma poradím. Dělej, pojď. Lifting it. Damn it, shields. Attack in my sights. What? Keep the pressure on him. Huh? Ráda. Sorry za zdržení lidi, ale občas to tak bejvá. Ještě tu věž otravnou a je to vyřešený, ne? Jo. Aspoň to tak vypadá. O, jo, teď se to zase ukládá. Tak pojď za mnou. A já se podívám, jestli tady fakt nejsou ještě nějaký náboje, protože bez nábojů víte, jak to dopadá. A jo, vážně, došla tím munice. Hele, tady je další krabice. Aha, taky munice. No, jenže úplně do něčeho jiného. Jo, a teď kam? Z té vody. Co pak to tady máme? Energetický klip, mám jich dost. No, tak to bude po těchto schodech určitě. No, otevři dveře. Ježíš Maria, co to je tady? I found one of those reactor spheres. Looks like what we saw at Groom Range. To jste mohli vidět na začátku vlastně. Jak to tam úplně vcuclo všechno. And I don't think they're gonna stop here. We still don't know why. We need answers. Find Dr. Weir and get back here. Takže jo, doktora jsme nenašli, budeme pokračovat odsaď. Příště. A děkuji, že jste dokoukali až do konce. Čau.